Kubo, gratuluju k vítěznému vstupu do čtvrtfinálové série. Porazili jste Zlín 3-0. Tak jak si ten zápas viděl? Tak dobře jsme se na to připravovali a věděli jsme, že to bude těžký start do té série. Těžký soupeř a myslím si, že jsme od začátku zápasu plnili to, co jsme si řekli a šli jsme si za tím vítězství. Z mého pohledu jste podali fantastický výkon, tak viděl jste to stejně? Tak hráli jsme dobře a nechci to nějak přeceňovat, zítra se hraje znovu a jsou rád za ten první bod. Jaké to jsou vlastně pocity, když takový důležitý zápas je tak dlouho 0-0? Tak samozřejmě trošku byla zná nervozita o druhé přestávce, ale myslím si, že starší hráči jsme si tam vzali nějaké slovo a věděli jsme, že hrajeme dobře, věřili jsme tomu, že hrajeme dobře a hráli jsme dobře a když řekli jsme si, že když tomu budeme pokračovat třetinu, že se to překlopí na naši stranu a tak se i stalo. Tak dnes rozhodla tvoje trefa, tak jak bys si popsal? Moji kluci z Liney už šli střídat a já jsem tam ještě zůstal na straně, aby nešla nahrávka na dlouhou a obránce Dan Krenželok šel napadat jako levý obránce a ku podivu to přineslo ovoce, protože tam jejich obránce byl pod tlakem napadajícího hráče našeho a vyhodil to a Hrnes to tam chytil na modrý a už mi to krásně posunul a věřil jsem, že to trefím. Jaké to je sestřelit v uvozovkách svůj Zlín? No, nějaké. Zítra hrajeme znovu, je to 0-0, takže vůbec nějak to nepřeceňuju. Normálně jsou rád za ten bod a už teď nám začíná práce na zítra. Vnímáš tu sérii hodně pikantně vlastně tím, že jsi ze Zlína? Jasně, no tak je to pro mě speciální. Já pořád tam bydlím a mám tam rodinu zázemí a samozřejmě spoustu známých a pořád jsou všichni v kontaktu a spoustu známých fandí Zlínu. Takže je to pro mě pikantní a speciální, ale o to větší mám motivaci a chci se prostě ukázat a jsou rád, že to vyšlo dneska. Projevovalo se to i třeba nějak na ledě, to, že jsi v tom Zlíně působil, že si tě více ti hráči všímali? To nevím, tak samozřejmě mají pokyny, určitě je to playoff, jako. To není hokej v rukavičkách, takže jde se do každého naplno a já to prostě musím přijmout a očekávám to, takže se těším na zítřejší zápas. Říkáš, že je to playoff, že to není hokej v rukavičkách, ale přece jenom čekal si, že to bude až takhle vyhrocené. Tak každý tým z těch dvou soupeřů dneska chtěl to vítězství udělat pro sebe a bylo vidět, že do toho jdeme naplno oba dva, takže nepřekvapilo mi to. Jenom máš nějaké zprávy, jak to vypadá s Radimem Tumanem? Tak nemám, no. Byl tam nějaký hit, nevím, já jsem to přesně neviděl, seděl jsem na střídačce a bylo to ještě pod střídačkou, to nebylo vidět. Ale pak tam vznikla mela, přišel o helmu a asi se praštil o led helmou, takže doufám, že bude brzo v pořádku a tady jde především o zdraví, aby z toho neměla žádný následky a věříme, že přijde brzo do kabiny a pozitivní zpráva o jeho zdravotním stavu. Série pokračuje už zítra. Asi se nedá čekat, že by ta hra byla nějaká jiná z obou stran. Tak my chceme udělat druhý bod, Zlín první, takže oba mančafty do toho půjdou naplno a čekám zase od začátku prostě tuhý boj, playoff, zápas. Dobrý, super, děkuju moc. Ať se daří.